Dneska uvařím vynikající houbovou polévku s kroupami. Ahoj, já jsem Kubíček a můžeme jít na to, tedy mysl na vaření. Houbová polévka s kroupami a zeleninou je prostě vynikající a zároveň je hodně sytá, tedy ideální podzimní polívka. A jako první namočte kroupy a houby ve vodě. Nemusíte máčet celou noc, protože to není hrách, stačí kroupy namočit přibližně 1 hodinku dopředu a houby půl hodinky dopředu. Dneska vařím vynikající houbovou polévku s kroupami a zeleninou. Super, a zatímco se nám to namáčí, tak jdu krájet, pasírovat a strouhat. Cibuli nakrájím na malé kostičky, to znamená, že jednou ji takhle naříznu, aby ty kostičky byly menší. Ještě musím uvést, že příprava houbové polévky s kroupami zabere přibližně 60 minut a dneska vařím 8 porcí. No i když ono po té polévce se vždycky zapráší, takže spíš jenom 6 porcí. Potom propasíruji česnek, samozřejmě můžete ho i nakrájet, ale mě to asi více chutná, když ten česnek je propasírovaný. A jdeme strouhat. Nastrouhám na malých slzách 1 mrkev a polovinu petržele. Výborně, zeleninu už mám připravenou a konečně jdu vařit. Vařič moc nerozpalujte, řekněme tak na 60 až 70% výkonu. Ono to máslo by se vám potom začalo přepalovat. Hnedka, jak se vám to máslo rozpustí, tak přidejte cibulku, kterou nechte zpěnit. Chvilku míchejte a potom přidejte česnek. Česnek chviličku restujte, ne moc dlouho, aby nezahořknul, řekněme tak minutu až 2 a potom hnedka přejděte na strouhanou zeleninu. Zeleninu chvilku restuji, potom přidám koření, které taky chvilku restuji. Je to pořád dokola, prostě restuju a míchám. A co se týká koření, tak jako poslední přidávám papriku, kterou zase chviličku restuji. Můžete ji restovat klidně 3 minuty, moc si toho nebojte, ona vám nezahořkne, protože ta zelenina obsahuje vodu a ta tu papriku prostě bude schlazovat. Dobře, a to už jsme na konci restování. Ještě přidám hladkou mouku, kterou opražím. Výborně, to stačí. Mouku už mám opraženou, takže teďka tam přiliju vývar.
Vývar do polévky nelejte nikdy najednou. Vždycky po částech a vždycky pořádně promíchejte, aby se vám neudělaly hrudky v polévce. Přidám namočené kroupy a houby a polévku nechám vařit 15 minut. A během těch 15 minut, co se polévka vaří, tak si nakrájím zbytek zeleniny, hezky na úhledné kostičky, dělejte je stejně velké, protože v té polévce budou vidět, a dále si nakrájím brambory. A po 15 minutách vaření polévka vypadá takto, krásně voní po houbách. Přidám pokrájenou zeleninu a brambory. Doleju zbytek vývaru a polévku osolím. S tou solí klidně to solte na 2krát, protože nikdy nevíte, jak ten vývar je hodně slaný, takže pozor, ať to nepřesolíte. A polévku dám ještě jednou vařit, tentokrát tak dlouho, dokud zelenina a brambory nezměknou. Je to prostě perfektní. Po chvilce vaření nám změkly brambory a zelenina a ta polévka krásně voní. Polévku ochutnám a ještě ji dochutím. Samozřejmě podle potřeby, solí, pepřem a muškátovým oříškem. No a nakonec nepřijde Japonec, ale bylinky. Polévku ještě dochutím majoránkou a čerstvou petrželí, kterou pokrájím. Samozřejmě, kdo chce, tak z polévky může vybrat ještě kuličky koření, ale moje babička mě to nikdy nedělala, takže já to koření jsem vybíral vždycky až na talíři. Samozřejmě tu a tam jsem kousnul do nějakého pepře. To se prostě stává. Bylinky v polévce už moc dlouho nevařte, stačí 1 minuta. Je to vždycky takový kompromis mezi chutí a tím, aby se vám ta polévka od bylinek neskazila.
Přátelé, a já mám hotovo. Teďka s odstupem času, po týdnu, když stříhám video a koukám se na ty úžasné záběry, tak mě úplně na jazyku naskakuje ta lahodná chuť houbové polévky a doslova cítím tu nádhernou vůni. Přátelé, já vám přeju krásný den a někdy jindy zase u vaření.